Martin Šimoník, vypracovaný atlet hypnotizující svým uhrančivým pohledem, kterým se mu podařilo dosáhnout dlouhotrvajícího vztahu. Bývalý závodní tenista a vášnivý lyžař, vlastníci vždy nejnovější model lyží, který nejraději prohání na zasněžených vrcholcích Alp. Dokáže zaujmout kolektiv nepřeberným množstvím historek svých i cizích. Možná, že za pár let se vám bude zdát, že ho opět potkáváte na chodbách gymnázia. Bude se však nejspíš jednat o jeho mladšího bratra, který je Martinovou věrnou kopií. Jeho vysněným oborem je elektroinženýrství, kterému by se nejraději učil na ČVUT či VUT.